Vesnicí roku v Královéhradeckém kraji se letos stal Nový Hrádek na Náchodsku. Obstál v konkurenci dalších 39 obcí. Komisaře zaujala třeba rekonstrukce náměstí. Místní prestižní titul náležitě oslavili. Takže velké blahopřání. Získali jste velmi prestižní ocenění. Jste vesnicí roku v Královéhradeckém kraji. Na tenhle okamžik hrádečtí čekali několik let. Průběžně získávali různá vedlejší ocenění. Titul vesnice roku je tak výsledkem dlouhodobé práce. Myslím, že Hrádek si to zasloužil tím, jak se tady žije. Jsou ty lidi čím dál lepší. Nejsou takový nezávidějící a takový, no. Je tu vlastně veškerý zázemí, takže si myslím blízko do lesa, blízko do měst, takže ležíme úplně krásně, je to tady prostě nádherné. Ten čas se nezastavil a jde dál a já jsem všem občanům za to vděčný, kam jsme to až dotáhli a ještě to společně někam dotáhneme. Nový Hrádek má z brusu nové náměstí. Právě realizace investičních akcí v obci komisaře nejvíce zaujala. Bylo to sice těsné, ale myslím, že jsme rozhodli dobře. Během oslav si převzali stuhy a ocenění i další starostové. Hodnotil se například společenský život, aktivity seniorů nebo péče o obecní zeleň. Ten rozdíl mezi tím, jak ta obec vypadala před 20 lety a dnes, je naprosto markantní a je jasně viditelný. A velmi dobře tato obec reprezentuje Královéhradecký kraj. Posledním trnem v oku obyvatelům Nového Hrádku je zničená příjezdová silnice. Hejtman místním lidem slíbil, že kraj začne už příští rok s její rekonstrukcí.